Ahoj, děti. Opakovací stránku nadepsanou červený čtverec zakončíme druhým cvičením. Jak říkám, opakovací stránka, čili žádná pomoc. Hmm, je tady hodně příkladů. Zvládnete to, já vám věřím. Prosím, dejte se do práce. I když je jasné, co tady budete dělat, stejně jste si přečetli zadání. Spočítej a napiš. Takže jste postupně počítali a vyšla vám nějaká řešení. Tak pojďme si to společně zkontrolovat. Tak první sloupeček. 0 plus 2 rovná se 2, 5 plus 4 rovná se 9, 6 plus 1 rovná se 7, 9 minus 8 rovná se 1, 2 plus 7 rovná se 9, 6 plus 3 rovná se 9, 0 plus 1 rovná se 1. Tak a teďka to zkusíme kontrolovat trošku náročněji. Já budu říkat pouze výsledky. Takže si držte sloupeček, abyste náhodou dobře vypočítaný příklad neoznačili za chybu. Tak jedeme. Druhý sloupeček, jasný? Tak kontrola. Pět, sedm, šest. Šest, jedna, tři, osm. Máme? Výborně, nemusím zpomalovat? Ne. Tak to stíháte. Výborně. Tak, třetí sloupeček pět. 1, 6, 4, 10, 7, 10. Tak, a teď se pustíme do čtvrtého sloupečku do kontroly. 10, 8, 2, 1, 2, 10, 9. Tak, máte? Máte to správně? No, to je skvělé. Tak, já si myslím, že paní učitelko, Pane učiteli, jednička tam musí přistát.